Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7813 společnosti České dráhy ve směru Beroun pravidelný odjezd ve 14 hodin. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, rychlík číslo 761 Berounka linky R16 společnosti České dráhy ve směru Rokycany a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 20 minut, odjede od třetího nástupiště z první koleje v západní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.
Budeme si sednout do regionové. Five, three, five, one, three, five, one, down three, four, five, down.